Já vám přeju krásný ráno. Dneska je 23. prosince, den do štědrýho dne. A já se zrovna chystám dát vařit brambory, protože tenhle rok udělám asi bramborový salát dneska večer, aby se odležel. Minulý rok jsem to dělala až to 24. a byla to taková honička, takže dneska si dám vařit brambory a udělám i vánočku. Tak dám si vařit brambory mají ve slupce do vody, pak tady mám připravený mrkve a vajíčka, ty dám vařit dohromady. A tam mám okurky a hrášek a jdu se do toho pustit. Celý to budu kompletovat asi až večer. Tak maso mám naložený, to jenom sůl, pepř a bílý jogurt. Já jsem dělám to takhle každý rok a jsou pak krásně křehký ty řízky, tak je dám do ledničky na zítřek. It's an early December morning, no one but we are up. We look out the window as it's starting to snow, and I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like the snow. Jdu se pustit do vánočky, dělám ten rok zase dvě, mě a mamce, a dělám ji podle receptu od dvou tátů. Dělala jsem ji už minulý rok, takže to nebudu asi úplně natáčet ten postup, když tak se podívejte na starší video z minulého roku, nebo přímo k dvou tátům, jdu se do toho pustit. Tak vánočku jsem nějak upletla zase tenhle rok z šesti a jdu ji potřít vajíčkem, posypat mandlemi a hurá do trouby a jdu se vrhnout na druhou. Vánočka vypadá hezky, ani se mi tolik nerozjela. Jsem zvědavá, jaká bude, až ji ochutnáme. Podcukrojí a pak si dáme s máslem a marmeládu. Krásný štědrý den, tady máme snídaní. A tyhle ty dvě s máslem a marmeládu. Oni mají taky štědrovečerní večeři asi. Jsou špinavý od boku. Jo, no to jo, tak to si umej, tam je hvězda. Je tam hvězdička. Budeš zdravá. Ne, takhle ne, musíš to otočit. Myslíš, že to tam budu mít lidi? A v tom je hvězda. Doufám. Je tam! Jú, díky bohu. Tady mama. Tak pojď, Lenko, máš ty další dárečky ještě. A koukej za to rozmazlený koní. Jo, musíš vypnout. Já to vem si. Budeme se sčít. Jasně, ty jsi byla, ty vyhrála s peníze, teď taťka hraje. Tak já chci tady. 500 euro za Belix s vodou. Kde ho máš? Tady. Tak zkus, dělá to. Tak zkus to. Je. Neboj. Nebude to bolet. Tak, pěkně ho učeš. Pak ho dáme tady do přepravky. Tak. Tak. Jenom pozor na ten koberec, jo? Dobře? Ano, fuj, drží se. To je boží. Spolu budeme držet, víš? A když jedna svíčka se oddělí od těch ostatních, tak to znamená, že třeba jeden z nás odejde, víš? Ale já nechci odejít. No tak už jakoby dospělý. Musí to tam dát? No. Víš, že když je dítě už veliký, tak se říká, že si třeba někoho najde, jako víš? Popatrně, jo? Dej to do té vody, pomalu tam polož. Výborně. Teď já. Plave u lodičky a uděláme po těch svíčkách tohle. Taky. Víš, jak jsme se s mámou domluvili? Dobře. Já jedám do vody.
Petačko odražovou. Pálí to, ale to není úplně příjemný. Zagátkou odjíždím. No. V tom červeným s Emínkou, já, hele. Jo, táto, ty odjíždíš? Je, tak to je, co to znamená. Otázkou je, jestli v jiný rodině, nebo... Musíme ho rozehřát, aby se roztek a pak ho naléme do studené vody a on nám vytvoří nějaký krásný obrázek. Zajímavý. Jo? A to nám řekne budoucnost, Linko. Ano. Co nás čeká? Kapr. No to tam hodíš do toho. Tak chceš začít tvým kaprem? Jo. No pekej bušťa, ne? Ale s tebou? No musíš sama, ne? To je jako když opěkáš bušťa. No, bude to trvat dlouho. To horký olovo. Jo, musím. No, tak si tam opěkej pěkný buštík. Tak Filip se pustil do řezání tkaniny. Tak pokračujeme. Sice prosinec, ale rozhodl se, že bude dělat tkaninu na plot. Lilenka si užívá svůj neoblíbenější darek od Vánoc, což jsou její slizy, modelíny a nevím co všechno. Lilenko, jenom prosím pozor na ten koberec, ano? Ano. A já se dovrhnu na přípravu nějakého pohoštění, protože dneska k nám přijde další návštěva. Lilenka taky dělá pohoštění a tady mám samozřejmě vyndané listové těsto a jdu klasicky dělat šneky. To mi schválně dejte vědět, jak to máte, ale jak teďka průchodíme po těch návštěvách a jíme ty těžký, tučný jídla, smažený a tak, tak mě teda už docela jako šoufl a těším se, až bude po těch návštěvách docela. I když jako ty lidi strašně ráda vidím, jo, ale to jídlo k tomu, to prostě mě je z toho těžko. Já už jsem dneska si dala ovesnou kaši ráno, protože to už se nedalo, jako třetí den v kuse jíst k snídaní Vánočku, to je člověkovi pak už jako fakt špatně. Tak mi dovolujte vědět, jestli třeba jako takhle pokračujete jít tak normálně tyhle ty jídla přes rok, anebo jestli vám se taky dělá blbě a jestli se rádi vracíte k nějakým lehčím, vyváženějším jídlům. To mi schválně napište do komentářů. Dobrý nápad. Tohle to jídlo je tak strašně vlastně obyčejný a jednoduchý, ale je tak hrozně vděčný. Protože my tady vždycky jako máme spoustu jídla a tak, ale vždycky ty šneci prostě první zmizejí a všichni je mají rádi. A jsou to takový mini pizze, je to strašně vlastně dobrý. Takže to ráda dělám na těch oslavách, na těch sedánkách našich rodinných. Tak potřela jsem je vajíčkem rozšlehaným a teď jsem je posypala černým sezamem a bílým sezamem, aby to vypadalo tak jako pěkně. Tak, teď tady na talířek skládám cukroví, tady ještě musím přidat to, co dávám z ledničky a co je venku. A tadyhle jsem vytáhla šněky, bohužel jsem je tam zapomněla, takže jsou trošku připečenější, ale myslím, že se to ještě dá, není to tak hrozný. Podívám se ze spoda. Jo, dobrý, to se dá ještě. Takže za chviličku přijdou, docela se mi povedl ten tvar, jsou fakt hodně kulatý, většinou mám takový šišatý, tak jsem zvědavá. A tohle je naše vlastně čtvrtá návštěva. Byli jsme 24. tady u nás doma, normálně jsme slavili štědrý den, 25. jsme šli k našim a 26. jsme šli k Filipa rodičům. Dneska přijdou Filipa rodiče k nám a ještě pokračují návštěvy až do Silvestra vlastně. Věděla jsi, že přijdeme, Aničko? Ano. Tak proč tady? Byla jsem připravena. Já přeju krásný ráno, mě se vaří vedle čaj, tak asi slyšíte ty zvuky, to se omlouvám. Ale chtěla jsem říct, že už těch návštěv je fakt jako hodně. A že jsem z toho poměrně unavená. Nejenom jako fyzicky, ale jako i psychicky, protože to jídlo vás prostě úplně zatíží, je těžký a jako já nemůžu ani dýchat prostě. Teď jsem se vrátila k normálním snídaním aspoň a je mi aspoň trochu líp, takže jsem ráda, že konečně jim líp, ale dneska nás čeká další návštěva. My jdeme na návštěvu jinam, k rodině z Arménie, takže ke známým z Arménie, takže tam budeme taky určitě jíst, ale budu se trošku šetřit, ať mi není špatně. To jsem vám chtěla říct, že nevím, jestli to máte stejně, ale mě je fakt těžko. Další den jsme si s Lilinkou udělali takový holčičí výlet a vyjeli jsme do Prahy. My jsme skočili do IKEA na oběd, Lilinka si to strašně moc přála.
na kuličky a dortík tam s kávičkou. Tak a já bych se s váma chtěla pro tento poslední vlogmas rozloučit. Musím teda říct upřímně, zcela upřímně, že jsem poměrně jako unavená z těch svátků. Že místo toho, abych byla jako odpočatá, že jsme měli jako volno, tak jsem poměrně jako vysátá, no. Ale to je prostě tím, že jsme každý den něco dělali. A vlastně jediný den, kdy jsme byli doma, byl štědrý den, a to jsme jako odpočívali fakt jediný den, jo. Asi by to tak úplně nemělo být, ale zase... Kdy jindy máme vidět tu rodinu, nebo kdy jindy jsou ty návštěvy, protože ty Vánoce jsou sami o sobě, jako hlavně o rodině. Ale moc doufám, že se vám aspoň trochu vlogmasy líbily, že jste nějak jako pochytili takovou tu vánoční náladu, že jsme to spolu jako zvládli. A těším se zase na normální vlogy. Už žádný cukroví, žádný řízky a podobné věci, už jsem toho fakt jako plná. A až zase budeme v těch starých kolejích, až budeme chodit do práce, do školky a tak dále. Na to se těším, až tady uklidím všechny ty vánoční dekorace. Takže vám moc děkuju za sledování, doufám, že se vám líbily vlogy. Pokud ano, dejte mi dole like a odebírejte mě taky na YouTube a sledujte mě na Instagramu, však to všechno znáte. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj!